Ahoj děti, probíráme stranu nadepsanou P, prázdný trojuhelník a pokračujeme ve druhém cvičení. Prosím, jaké je zde zadání? Jasný, jednoduchý, přečti. Takže budeme se tady učit číst nové slabiky. Začneme to nejdříve pomocí motýla. Takže motýl P nejdříve poletí na kytičku A, krátké A, a potom na kytičku dlouhé a tak letíme. Pa. A potom na dlouhé. Pa. Výborně. Takže ještě tady pomocí obloučku si to zopakujeme. Pa. Na špulte tu pusu. Pa. Výborně. Máme první dvě slabiky, teďka jdeme na dalšího motýla, takže motýl je stále stejný, motýl P, ale letíme buď na krátké O, nebo na dlouhé O, tak letíme PO, PO, zopakujeme pomocí obloučků, tak na špulte tu pusu, dejte do, to P, do, do pusy, po. Po. Výborně, další dvojice. A ještě tady máme jedno motýla. Ten letí na kytičku E, krátké E, a potom ještě na dlouhé E. Takže letíme. P. P. Zopakujeme obloučky. P, P, výborně. Tak, teďka se podíváme tady na tenhle ten řádek a všechno, co jsme se teď naučili, ještě jednou zopakujeme. Takže motýl P letí postupně na kytičku. A, O, E. Letíme. Pa, po. P. Výborně. A teďka tenhle poslední řádek. Zase motýl P letí postupně na dlouhé A, dlouhé O a dlouhé E. Letíme společně. P, po, P. Výborně. Tak, nyní přerušte video. Tady ty dva řádky si ještě procvičte, můžete to číst i pod sebou ve sloupečku a vraťte se, ještě budeme slabiky procvičovat. Na chviličku přerušte video a trénujte. Tak výborně, tak jdeme ještě do interaktivního cvičení. Takže pozor, motýl P poletí a teďka dávejte pozor kam a vy jste přečetli P. Po. Pa. Já to opakuji pro vaši kontrolu. Tak pozor, měníme. Ano, motýl nám zůstal stejný, ale prohlédněte si kytičky. Tak, letíme. Pa. Po. Tak, změna. A zopakujeme si motýla s. Tak, letíme s motýlem s. Se. So. Sa. Změníme, kytičky. Se. Sa co? A pokračujeme v procvičení. Ještě předtím jsme se učili motýla L. La. Le. Lo. Změníme kytičky, motýl nám zůstává, motýl L, dejte si ho do pusy. A čteme. Lo le la a úplně na začátku roku jsme se učili motýla m takže poletíme s motýlem m me mo ma a poslední stránka pozor mo má, me tak děkuji kdo jste vydržel až sem tak máte určitě perfektně procvičené slabiky